Tak, Aleš už to nakousl, že kromě té R2 Opel Adam, tady budeme mít i pohárové vozy. Na to první místo letos. No, jestli si správně zpamatuji, tak loni tady... Oh,
Závodníky s číslem 42 nám přijíždějí Matěj Kamenec a Adam Jurka, kteří obsadili 10. příčku ve třídě 6 a 11. v rámci hodnocení Rally Sprint série. No jo, ale vyhráli Adam Cup. No spousta rychlých aut, tohle přece jenom těch koníků máme něco míň. Soutěž byla nádherná, stejně jako loni, líbilo se nám tady loni. Úplně stejně i letos, je to super. Připadně také ve třídě 6 a už vlastně vidíme, že už jsme u 11. pořadí a stále jsme 6.